Hezký dobrý večer, případně dobrý den, pokud se díváte jindy. Po dvou letech celosvětové pandemie, která ještě ani úplně neskončila, přišel další otřes, další zpochybnění našich představ o světě a jeho fungování. Válka nedaleko za našimi hranicemi. A podobně jako na začátku pandemie přemýšlím, co poezie. Otvírám knihy a zjišťuju, že skoro každá nějak promlouvá do současné situace, bez ohledu na dobu a prostor svého vzniku. Poezie je taková. Člověku docházejí slova a do hry najednou vstupují jiná slova, jiné věty, jiné obrazy. Dnes tady chci přivítat básničku, na kterou jsem myslel už nějakou dobu, že by bylo dobré jí do staré, dobré, mladé krve pozvat, ale vzhledem k situaci jsem se rozhodl, že je nejlepší pozvat ji právě teď. Je to Irina Zahladko, básnička, překladatelka a performerka ukrajinského původu. Narodila se v roce 1986, vystudovala teoretickou fyziku, v roce 2019 přesídlila do Prahy. Její poezie je uhrančivá velmi specifickým jazykem, ohledáváním jazyka, jazykem jednoduchým, ale zároveň surreálným, střízlivě popisným, ale zároveň bohatým a v nestřežených okamžicích až kosmickým. V ukrajinštině publikovala i knižně a získala několik ukrajinských literárních ocenění. V češtině zatím online vyšly její básně na webu Rvý prostor a v literárním zápisníku Polí 5. V nakladatelství Protimluv chystá k vydání sbírku s názvem Tváření. Dámy a pánové, Irina Zahladko. Je pro vás jako pro básničku důležitá generační příslušnost? Když teď žiju a píšu, tak spíš ne a vůbec na to nemyslím. Ale asi možná v nějakém konci svého vesnického životu budu si říkat, že asi to je důležité, jako vědět, kde jsem byla. Výměna jazyka v rámci básnické kariéry není úplně obvyklá věc. Jak se stalo, že jste začala psát česky? Jaké to pro vás bylo, tahle ta proměna, ten přechod? Rozhodně to bylo těžké. Když jsem se přestěhovala do Česka, tak ani neviděla jsem, jak budu vůbec pokračovat jako básnířka. A jako byla to dlouho taková otázka, a co mám dělat. A možná vůbec nebudu psát, ale první básni se nějak objevily asi za tak 4 měsíce. Od mého přestěhování a bylo to částečně v češtině, částečně v angličtině. A pak dál to nějak prostě šlo. A píšete pořád i ukrajinsky nebo už jenom česky? Jenom občas, asi tak, nevím, jedna básně na půl roku v ukrajinštině, ano. Věnujete se různým způsobům vyjadřování, kromě poezie, výtvarnému umění v nějaké podobě, performance. V čem je pro vás specifická a důležitá právě poezie? Právě poezie, nejsem jistý, že pro mě to je nejdůležitější a nějaký jedinečný způsob vyjadřování. Ale je to pro mě asi pohodlně, protože asi nejlíp se vyjadřuju právě jazykem, kde něco píšu nebo mluvím. Ale také občas mám příležitosti udělat nějaké performance v Ukrajině. Dřív byla zapojena do kolektivu, performačního kolektivu. Dělali jsme taky performance s poezií, hudbou a videouměním. Ale konečně všechno to se většinou točí kolem literatury, to ano. Jaká je současná ukrajinská poezie? Jaké autory a autorky byste doporučila čtenářské pozornosti nebo k překladu nějaké významné osobnosti, které v českých překladech nemáme? Ukrajinská literaturní a vlastně básnická scéna dost mi připomíná českou, protože tam taky furt se objevují nové jména,
Nikdo tam zůstává, někdo zůstává, někdo jako mizí. A taky jsou spoustu lidí z různých generací. A já bych doporučovala pro překlad spíš nějaké úplně nové ukrajinské vesníky, protože jsou jména, které už jsou tady známé. A je to určitě důležité číst někoho, kdo už je dost populární i tam v Ukrajině. Ale přijde mi, že nejzajímavější, tak to je číst nějaké úplně nové jména, nové lidi, kteří občas možná nemají až natolik skvělé texty, ale zajímavé je i dobré vědět, že tam to jako funguje stejně, že jsou nové lidi a že jak to se prostě objevují nějaké nové jména v literatuře. A napadá vás třeba příklad nějakých těch nových autorů nebo autorek? Za poslední tak 5 let možná jsou takové jména jako Darina Hladun a Michailo Žeržajlo. Jo, tak jako první, co mi přijde do hlavy. Invaze, která námi všemi hluboce otřásla a otřásá, pořád trvá v řádu dní, ale válečný stav je na Ukrajině v nějaké podobě už od okupace Krymu a vyhlášení separatistických republik na východě v roce 2014. Jakou odezvu to má v literatuře, případně konkrétně v poezii? No, spíš odezvu měl ten stav, který by byl dřív, to byla okupace Krymu a východu Ukrajiny. Teď určitě tam asi nikdo básně nepíše, a já taky a všichni jsme zapojeni do částečně do té informační války, která teď taky existuje a taky pomáháme s nějakými překladami pro západní média. Takže spíš, aspoň teď pro mě literatura jako přestala existovat. A v tom předchozím období právě v souvislosti s okupací Krymu a podobně? Ano, tam dobrým příkladem jsou básně například Lubovi Jakimčuk. Vím, že je přeložena Alexejem Sevrukem do češtiny. Taky Sergej Žadán, myslím, taky. Ale to takové zase dost populární jména. Ale jako mladší generace určitě k tomu taky se vyjadřovala. A hádat se v češtině. Je to oscilace hladiny estrogenu nebo zvyk zachování? Je to hluchota k sobě nebo jen špatná imunita? Než vznesu obvinění, zeptám se na správné skloňování. Uprostřed hádky začnu ještě další, se sebou, kvůli slovu, které mě nenapadá včas. Občas v žádném jazyce. Občas znám jen antonima. Which language do I prefer to be angry? Which one is for rozhorčení? Ve kterém chci zu laufen? Ve kterém umulkám a začínám unikat? Cvičím intonace. Pro hádku je to jednoduché, ale chci říct víc. Cvičím mimiku, výraz na mé tváři vždycky hloupý, když vzpomínám na slovo. Koukám v slovník na mobilu, místo do tváře naproti. Pak se hádka mění v hádku o pozornost, o pochopení, umění vysvětlit, trpělivost vyslechnout, v hádku o to, jak správně provádět hádku. Should I really do it? Čechiš. Tloukání. Srdce tluče a já říkám tlouká, jako mouka. Pak cítím pod žebry kousek těsta, v hrudním koši a puse. Jazyk jako rozmočený chléb, není to můj jazyk,
ale je to moje tělo, dům pro jazyk. Jsme tři cizinci, jazyk, já a moje tělo. Já cizí, on cizí, ono cizé, my cizí, vy cizí, oni cizí. Snažím se ochočit jináčí věty, zapomenout skloňování, které jsem znala. Každý den 10 nových slov, slovník spisovné češtiny na stole. Zamilovala jsem se do slova rozrušená. Popisuje mi všechno. Vysvětluje mi směr vývoje mluvy. Jak a kdy mi vyroste v puse nová výslovnost. Atrofuje stará. Jak bude bolet lícní kost. Změní se kout brády a vyrovná se chrup pro nové lexikum. Trup se úplně rozpadne a dá se znova dohromady. Místo krku bude ruka pro podepření unavené hlavy od přeměn. Bude jí kolebat v rytmu tloukajícího srdce. Cesta mezi stromů. Jsme ženy mezi ženami, jako stromy mezi stromami. Ty, babičko, sedíš za mnou v tramvaji a zpíváš celou cestu. Ale já tu písničku neznám, pak nevzpomenu. Dávám ti jméno Modřín. Ty, maminko, nemá, sedíš vedle mě ve vlaku přes uličku a bavíš se s dceruškou. Ale já tuhle hru neznám a nevím, jak se zeptat na pravidla. Dávám vám jména Sekvoj a Cypříš. Jsem celý den na cestě, čtu Grjogerovou Eukalyptus. Pane, proč si ji nezastavil ten proces? Taxikářka zapíná rozhlas, určitě tuhle stanice neznám, ale jde se tam o zahradnictví, pak máme společné téma. Začíná se hovor. Vypravuji ji o Modřínu, Cypříši a Sekvoji, cedru, tísu, borovici, Grjogerové. Taxikářka říká, že víc má ráda plodové stromy a krátkou prózu v časopisech. Ale nabízí nám, mně a mému souputníku, jedinému muži v tenhle básně, navštívit jí v zahrádce. Protahuje jemnou, jako větev araukárie, ruku s penězmi nazpět a cidulkou. Zavírám dveře za sebou a čtu. Písnička byla o jejím mladí. Mezi mámou a dcerou není pravidel. Pánovi to bylo jedno, není zahradníkem. Vážka. Jsem vážka, šikmo překračuju náměstí, jako přeskrtávám ještě jeden den v kalendáři. Tlak světla, jediné, co snášejí, má křídla. I rozžhavený vzduch městského védra, patřím jemu. Jsem vážka, vražitkyně okamžiků, které po sobě nechávají spocené lidi během hektických dnů. Tu a tam se zastavují, aby bylo aspoň jednou znát mavnutí mých křídel. Když říkají, že nemají čas, já jim ho sežrala. Jsem vážka, jsem vedro, jsem pískání v uších. Hedvábí domestikace. Tohle hedvábí nad městem nic neznamená. Možná jen to, že bourcí morůšoví napadly krávy u řeky a vyselí všechno mléko. Ten samet na mých chodidlech nic neznamená. Možná jen to, že poslední milenec nechal mi teplý dech na rozloučenou a přivázal modrou látkou k mojí kůži.
láhev od mléka, několik bílých kápek pokojové teploty na stole, noční motyl bez schopnosti létat, důsledek domestikace. Ta srst u mě na klíně znamená pravděpodobně, že spalo tam zvíře, kůň nebo kráva, bez schopnosti utéct a vrátit se do divokého pole, jednobuněčnou nedomácnost. Amygdala. Vyjít z horečky, únava a úleva. Vyjít z úzkosti. Všechno se to začalo hledáním něčeho ve slovníku. Bylo důležité mít nejpreciznější definice. Slovo vysvětlovat mi do hlavy nešlo. Explanovat, opakovala jsem. Explanovat. A lepší místo lepší. Mi tak lepí. Všechno teď lepí se. Už i prsty v lepidle. Ale nic se dlouho nedrží. Často přes noc je zpátky. Ráno jen sloupáváme zaschlou kůžku lepídla z dlaně. Hazíme ji pod nohy, abychom padělali stopy chodidel a skryli zpáteční cestu aspoň pro zrak. A amygdala ji najde sama. Ještě dnes, nebo trochu později, zažene znovu do slovníku úzkosti nádoby s klíjem. Kolena, hlava a srdce. Jsem vaječnou skořápkou. Klepám k sobě zevnitř a zvenku. Nehýbám se. Nemám oči. Nemám čichu. Nemám chutě se sebou něco udělat. Aspoň skočit do vroucí vody. Bojím se dozvědět, že jsem prázdná. Nechci myslet na tu, která mě snesla, a jak nesnesitelné to bylo. Jsem vaječnou skořápkou. Naraz může se mi rozbít koleno, hlava a srdce. Tvaření. Myšlenky tvarujou obličej. Připisuješ tuhle větu Hostovskému, pak Bjollovi, pak ještě někomu mezi nimi. A jak se tvářily psychotické spisovatelky? Pozorujeme ve filmu napodobování Wolfové. Blankitné šáty, šáty s kytkami, krajkovaná noční košíle. Je to jediné, co bych si přála po ní zopakovat. Možná by mi ještě nevadilo držet takhle ruce v kapsách šatů. Potlačovala bych tam pěstmi všechna svá tváření, aby mi žádné neskočilo na obličej, jako prasátko odražené od myslí. Jako pohled. Pošlu pohlednici z července k Vánocům. Krátce tam popíšu rozečtené knihy. Jedna o ženě, druhá o třech ženách. Kdo dostane mou pohlednicí? Jaká žena si ji přečte? Rozhovor o ztotožňování mi odebírá identitu. V rozhovoru o těle mi taje kůže na bříchu. Jsem jako ty, které píšou, a jako ty, které čtou, lžu a věřím, hubená a břichatá, s vrázkami, mladá žena, která dostane k Vánocům překvapení. Se začátkem měsíce začala jsem číst jednu basnířku. Je to chutné,
Je to nasycující. Je to o ženách. V Polsku už týden strajkujou koběty. Varšava se rozzlobila. Bije sebe do nahých prsou tisícérem pěstí. Křičí, až se budím ze čtení a horkých fantazí. Na mém rameně pláče muž. Říká, že svět zženštil. Myslím, jsou to slzy radosti. Kostnatá zmíje hřbetu vypouští jed a tělo dostává taneční záchvat. Zmatek svalů, iluze bezbřehostí. Je slyšet chrupavky a šustění končetín. Ale žádné melodie, jako ani žádné potřeby melodie, jen s ním tančí se svým hádem. Bav ho, kolébaj, houpej. Již je zbylo hodně času? Ještě klidně jednu nebo dvě. OK, super. Obvyklá domácnost. Já si hraju na schovávanou doma. Žádné šance na prohru. Zrcadlo na mě nekouká, okno mě nehledá, dveře se nehýbají, je mým zdem všechno jedno? Ani svou postel už nebavím. Beru po každé čistý hrnek, všude nechávám něco nedopité, zahlazuju stopy. Každé ráno všechny seberu a umyju. Každý večer piju zase z dlaní. Můj den chodí mezi špinavým nádobím. Můj den sedí z opačné strany pohovky. Můj dlouhý den hra v hru, ve které vyhrává ten, kdo bude první nalezený. Doba, ve které žijeme, občas působí jako návrat o 100 let zpátky, když samozřejmě je to vždycky jinak. Nedá se to takhle úplně jednoduše říct. Každopádně jako dnešní báseň na závěr jsem vybral báseň Tristana Cary. Hnutí Dada, které Tristan Cara spolu založil, vzniklo jako reakce na hrůzy první světové války. Cara sám zároveň později bojoval ve španělské občanské válce, protože mu záleželo na hodnotách, které boj proti režimu generalisima Franka pro něj představoval. A napsal řadu pro mě velmi silných básní právě ve válce. A přečetl bych v překladu Zdeňka Lorence báseň, která se jmenuje Jde to. Klusej, klusej, koníčku, dům padá, rány hlasu se tříští o kovadlinu, kouř vás popadá, lidé nebo vy, kdo jste se za ně pokládali, ubohá zmatená dřívka, rozsekaná slova, odstraňte je, zabijte je rovnou u stromu, děti, ty alespoň mají málo krve, po cestách rtů prchají pohledy, které neunesou již těla ve svém soucitu, tak málo konejšivém, že navždy je přetrhne pouto, ale co na tom, že mučení, vypíchané perleťové oči, posekané čelisti, noc zítřená strážemi, palčivé úkryty, všude kolem samota, každý pro sebe jediný krystal. Klusej, klusej, koníčku. Divoká smečka vnikla do krve, skráně, třemeny kropí železem, smrt nepřichází, je třeba za ní dlouho běžet, rána pěstí, slovo v naprasklém hrdle, vyražené rozporky a napětí svalů vyčkávajících ve stínu. Dole je všechno v plameni a ti, co prchají, králíci. Ubohé zděšené plameny spadnou do zabíjejícího plamene
a třeba, že nemluvíte magnetické růže o vichrech, hladu, žízni, o těch sladkých zahradách dětského člověka, z dřívějška o pochybné lásce, o chladu, slovo, jež uvízlo v hrdle starých třástal, to všechno tady na zemi a pil z popelů na vrávorejícím sněhu, klusej, klusej, koníčku. Zničte lepru jídel, vysvoboďte lunární škorpiony, otevřete stavidla bahnisek a pasti pohany, proraste hráze, až příval tekutých mrtvol zaplaví naše zdi a vším puchem tohoto nového porodu člověk ať se třecpe, až po brelohy své milostné paměti, až po chrchel obličejů, zničte je, zabijte je rovnou u stromu, včetně prokletých něžností matek tady na zemi a rostlinné důvěry dětí, co na tom, bodců a želez, much, říkám vám, mušinců a tváří stále dětských mezi těly a bzučících okvětí odzrnělých abecet, jako počátek světa již vyhnilého, znetvořeného, dříve než ochutnal v ovocném srdci větru květinové mléko ryzích rozletů, jedinou nehybnou slzu, klusej, klusej, koníčku. Nic na konci pochyb, nic v kapsách vody, kam jdeš naložen mrtvými krajinami, abys neviděl ani necítil rozešitý čas. Nevím už písku, klusej, klusej, koníčku.